na čerpání evropských dotací, které se jako samozřejmě v průběhu času ukázalo, že vzhledem k provoznímu modelu, který byl schválen v okrese Zlín, prostě čerpat dotace nejdou, žádné evropské. Naproti tomu se podíváme přes kopec do okresu Vsetín. Proběhla obrovská investiční akce, čistá řeka Bečva v objemu asi 2 miliard. Prostě pan hejtman dnešní Čunek uhájil vodárnu před nájezdem Veolie a bohužel ten čas nám dal zapravdu v tom, že prostě ty prostředky nejsou a vliv na ty vodárny není žádný. Dneska de facto představenstvo VAKu jedinou jeho činností je to, že schvaluje rozpočet pro Moravskou vodárenskou a to je asi tak všechno. Ke schvalování rozpočtu nám pan Březík, předseda představenstva VAKu Zlín, na dotaz, kdo určuje zisk pro Veolii, odpověděl. O zisku společnosti Moravské vodárenské AS rozhoduje tato společnost sama. Je to tak? Já jsem ráda, že vám to pan Březík napsal, protože Moravská vodárenská si skutečně určuje výši svého zisku. Tady se mnohdy říká o tom, že rozhodují zastupitelé, občané nebo rada, představenstvo. Ne, Moravská vodárenská je ta, která si určí výši svého zisku. Druhá věc je ovšem výše vodného a stočného, kde je ten zisk zakalkulován. To přijde opět Moravská vodárenská, předloží návrh tohoto vodného a stočného a v něm je i ta výše zisku. A tu schválí představenstvo VAKu. Schválí to, co jim Moravská vodárenská přinese. I výši svého zisku. Takže já jsem ráda, že vám to konečně dává černé na bílém. Schvaluje zisk VAKu Zlín a také zisk kalkulovaný do ceny vodného stočného Veolii, kdo přišel s návrhem schválit Veolii zisk 33 a zisk ze společného 35,68 je tento zisk zprovozování oprávnění. Odpověď je představenstvo při schvalování návrhu vodného stočného vychází z ukazené smlouvy o nájmu o provozování vodárenské infrastruktury, která je dostupná ve specialisti oproti rejstříku společnosti VAK a bez ní dodatku postupně uveřejňovaný na stránkách společnosti. Kalkulací ceny vodného stočného přípravy společnost Moravská vodárenská, společnost paní oprávněna kontrolovat údaje, odsouhlasovat cenu vodného stočného souladu se smlouvou, cena vodného stočného taková stanovená podle zákona a smlouvy a mezi společností VAK a Moravská vodárenská. Cena vodného stočného se oproti předchozím modelu změnila pro inflaci. To znamená, ten zisk je oprávněný, prosím vás? Podle toho, co jste odpovídal, je ten zisk oprávněný? Já jsem vám odpověděl na otázku, kterou jste mi položil. Ne, tady je otázka. Je tento zisk z provozování oprávněný? Vy jste ho schválili, vy jste na to neodpověděl. Vy jste řekl, že jste odpověděl na základě smlouvy, podle čeho jste k tomu došli a že to je stanovisko představenstva. Já se ptám, jestli ten zisk, který jste schválili, je oprávněný. Já. Podívejte, ta cena vodného a stočného odpovídá plně smlouvě, kterou máme platnou uzavřenou účetního dodatku. Ano, ale já se neptám na cenu, já se ptám na zisk, to tady je napsáno, poslal jsem vám to dopředu. Víte, že se na to ptám na každou váhu hromadě. Já to zisk. To znamená, vy jste schválili zisk, ale neřeknete nám, jestli je oprávněný nebo není oprávněný? Víte co, ta otázka ziskovosti, jako by velmi dobře, pane Želený, prosím vás, tohle ne. Já jsem na váhu hromadě, to ne. Nezdržujte, tohle ne. Je to smlouvě, tak je to definováno, všechno odpovídá smlouvě. Já myslím, že jste už musel pochopit, že míru oprávněnosti tady posuzovat nebude. Ano. Je podepsaná smlouva a ta smlouva je plněna. A míru oprávněnosti si prosím posuďte pane sám, Zelení, pane Zelení, to, ne, pane Zelení, omlouvám se, představenstvo v té smlouvě je napsáno, že je oprávněno schvalovat zisk společnosti v rámci té kalkulace. To znamená, ono řekte, je to v pořádku, je to oprávněné, nebo není to v pořádku, snižte to, nebo udělejte tak, nebo tak. A v okamžiku, kdy něco schválí, tak řeknou, je to oprávněné, dáváme tam 68 milionů eur zisku.
na základě těchto smluv. Když mi řeknou, ano, je to oprávněné, ale já to oprávněné, ale to je součástí té smlouvy, když jste se podíval, to je součástí toho vašeho dotazu. Ne, to je, a já vycházím z té smlouvy, které je to součástí té smlouvy. Že představenstvo toto schvaluje. Představenstvo naše toto schvaluje Veory. Jo, rozumíte? To znamená, ono odpovídá za to, jestli Veory dostane tolik nebo tolik. Když řekne je to málo, je to moc. To už je jejich rozhodnutí. Ale když rozhodne, je to oprávněné, tak jo, tak vím, že ti chlapi se zatím stojí. Je to v pořádku, je to tak, tak to má být. My chceme, aby Veolie inkasovala 70 milionů. My vyděláváme 7, 10, jo? V pořádku. Však od toho chcou po mně 3,5 milionů odměny. Pan Březík 100 000 měsíčně. A není mi schopen mi odpovědět, jestli to je oprávněné nebo není. To je divné. Takže jenom stručně pro základní všechny vaši žádosti, pak zřím na musí smlouvy neschvalovat. Schvalovat celovodného stočného úlovka náklady, ale nikoli jednotlivé položky. Součástí kalkulace jsou jednotlivé položky, ale nejsou schvalovány samostatně. Pane Kozáčíku, nemáte pravdu, součástí kalkulace je v úplným vlastním nákladům zisková marže soukromého provozovatele, jak vodnému, tak stočnému. Ten propočet, který vy dostáváte od Veory jako návrh, jestli schvalujete jenom číslo, jako teď, jestli jste platí to, co jste teďka řekl, tak vy se podíváte na číslo a vůbec nevíte, které ty položky tam jsou, to nemyslíte vážně, to vám nevěřím. To určitě sledujete a víte, že zisková marže je tolik, ne? Takže neschvalujete zisk? Veory? Ne, ani v té kalkulaci ten zisk není zahrnut. To, co jste říkal před chvilkou. Schvalujeme kalkulaci úplně jednotlivou složku. Aha. A z čeho se tam celková kalkulace týká? Co v tom případě schvalujete? Upozorňuji, že to číslo je vyšší a tak dále. Ale jaké návrhy k tomuto zisku předložili členové představenstva, kdo s tímto návrhem souhlasil, kdo je proti, odpověď otázka se týká i tady důvěry informací, či jednání představenstva, jakožto kolektivního orgánu, se kterým ke kterým akcionáři mají přístup. Vysvětlení této otázky není to, co je to posouzení stavu náležitostí. Proč nejsou na stránkách mapu zveřejněné celkové kalkulace nákladů vodného stočného z roku 2004, aby akcionáři a občané mohli vidět, jaké zisky schvaluje reálně vedení zisku lidí, dosledněné městem zřejmě. Představenstvo poukazuje na skutečnosti v celé kalkulace jsou přípravovány ze strany Moravské vodárenské, která také zajišťuje i zveřejňování souhlasu s zákonem o vodě a rámci celé kalkulace. Jsou také rozkrknočně předkládány obcí, které jsou dále zveřejňovány na území Česka a dále jsou poskytovány ministerstvu zemědělství. Informace o tom jsou veřejně dostupné. Proč to pak? Proto nemám do celé kalkulace na svých stránkách zveřejňovat. Další otázka, proč na našem majetku díky smlouvě provozování vydělávací výkonce 60-90 milionů ročně naše společnost pouze 5-10, odpověď zní, otázka zjistí jiné společnosti se nevýká společnosti bank nebo jeho vládový posob, vysvětlení této otázky není potřebné pro posouzení obsahu vlády, kdo s tím se nedává se programu nebo pro vykonací na svých chodnáce do toho, kdo vypročí zisku společnosti představenstvu, odkazuje na určitý variáku společnosti, kde je výpočet zisku s detailním způsobem rozvedené. K tomu, že neschvalujete v kalkulaci, nebo že neschvalujete výši odměn Veolii, tak nám vlastně, jakoby říkáte, my schvalujeme opravdu jenom to vodné a stočné, nic dalšího nás nezajímá. Všichni víme, jak ta kalkulace, nebo snad já doufám, že jsou tady obce, které vědí, že jak ta kalkulace vypadá. Mimo jiné, z jednou z jejich poušek je kalkulovaný zisk. To znamená, že vy, když schválíte vodné a stočné, protože vy to dostáváte nikoli v té jedné sumě, ale v tom rozpoložkování, tak vidíte, jaký zisk schvalujete. Takže prosím vás, nedělejte z nás hlupáky. A odpovídejte zcela konkrétně a prostě jste schválili, pochopila jsem, že vzhledem k tomu, co se tady ptal pan Novotný, jako přiměřený zisk, ten, který je podle mě v nepoměru s tím, co dostáváme my. A nejde to o zisk, jde o to, že potom nám chybí peníze na to, aby se dostatečně investovalo do infrastruktury. Vlastně pak v situaci, kdy jsme ztratili přístup k dotacím. Trvám na žádných odpovědích k dotazům k položení panem Novotným. Nemám za to, a to je obsahem toho protestu, že jsou důležité pro posuzování této valné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky.
Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.